soustředění neboli togethering je naše pravidelná akce, kterou pořádáme pro nejenom naší komunitu, ale i pro lidi z širokého okolí. Jde o společný trénink, o to posunout se fyzicky i psychicky, poznat nové kamarády, zatrénovat si na parkourových překážkách, dobře se najít, dobře se vyspat. A jsou to prostě dva dny, které prožiješ naplno se skvělými trenéry, takže máš se na co těšit, pokud dorazíš. Ahoj, jsem Jesse, je mi 13 let. Parkour dělám už 3 až 4 roky. To znamená to pro mě to, že tady se můžu vidět s kamošema z jiných měst, s kterýma se moc nevídám. Pěkně si zatrénuju, zaposiluju. Tady na těch Improve Yourself překážkách je to celkem, jsou to dobré překážky moc. Nazdárek párek, já jsem Maty, neuvidíš mě nikdy dopadat na paty. Díky této akci rostu jak zvaty, přijď i ty, naučíš se parkour, dopady, odrazy a jiné chvaty. Togethering! Together training and meeting! You will never be on your ass sitting! Yeah.